Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa a my tady s Adamkem právě budeme snídat. Máme 10:30, budeme snídat o 10:30, protože jsme spali do 9:30. Včera večer jsem zalehla kolem 11:00 a Adamek šel spinkat v 8:00. Což, jak jsem už vysvětlovala několikrát vzhledem k tomu, že v Irsku je o hodinu méně, tak šel spát v 7 hodin irského času. A spal strašně dobře zase celou noc. Já jsem taky spala jak zabitá. Ale jak vidím, tak venku zase máme deštivé počasí. Zase nám tam prší a už včera pršelo celý den, takže jsme se nedostali ven. I ta teplota je dost nízká, nebo teda jako je dost chladno. Takže to vidím tak, že i dneska budeme asi zavření doma. Což samozřejmě není ideální s dětma, když jste zavření celý den doma, protože si postupem času pomalu lezete na nervy, jak přibývá jako hodin ve dnu, nebo jak to mám říct, tak tím více, že jo, děti jsou otrávené i vy jste otrávení. Takže se modlím za to, že třeba se to vybere, protože tam vzadu v dálce na kopci u lesa vidím trošku takové jako světýlko. Vzadu, tady to je moje jiskra naděje, že třeba se to počasí zlepší, protože tam je takový ten, jako nevím, jak to mám říct, takový opar to vypadá, i přesto, že tady je všude šedo, tak tam by mohlo začít být hezky a potom by to třeba mohlo přijít tady k nám. Aneško, co bys chtěla? Aneška zase chce jít do sklepa, no a nepůjde. Ani. Anouko, nepůjdeš do sklepa. Můžeš jít ven, jestli chceš. Tam Aneška a dámku. Adulko, a víš co? Adulka a Anulka. Půjdeme do poštovní schránky, protože přišla nějaká pošta. Zatímco já si jdu zalévat kávu, tak vidíte, co dělá Adámek. Vytáhnul babičce všecko. Tady to se u nás v Irsku neděje, protože vy víte, já tam mám tu dětskou vlastně branku, aby se mi nedostal ke kuchyňské lince. A ono i kdyby se tam dostal, tak nemá co vytahovat, protože my to máme všechno na takové ty zámky, že nejde otevřít. A nebo hrnce máme prostě zavěšené, to víte, tady na takové té, to mám říkat, poličce. No, prostě na tady tom, tak to máme zavěsené hrnce. Takže když přijede Adámek tady k babičce a k dědovi, tak si strašně užívá, že může kramařit, že Adulko? Ano, hraješ tak, la. Hraj, zahraj písničku. Podívej, mamka zahraje. Hačí na pejska, jdeš udělat? A jede. Teda, ty... Tak a Adámek právě snídá. Dneska má teda, jak vidíte... No, to co s ním děláš, Žadulko? Ty si to odděluješ? Chlebíček ne, ale páreček ano. To je ale zajímavé. No, takže jak vidíte, tak má kuřecí párek nakrájený na chlebu a má tam pod tím sýr. No a tady má hroznové víno. A musím říct, že mi strašně chybí ta naše miska, kterou používáme v Irsku, tak uvažuji, že příště, až tady přijedeme, tak ji koupím, protože je fakt super. Určitě víte, o které misce mluvím. Tak já jdu testovat teď tady na balkón, jak je venku, protože chci jít za dámkem ven, fakt se mi nechce být zavřená jako celý den doma. Tam už se to projasňuje, nevím, jestli to jde na tom foťáku vidět, ale je to tam jako už ta obloha čistější, než to bylo. A zima je ale dobrá. Protože je venku škaredě, zima a není co dělat, tak mě napadlo, že vytáhnu tady tu velkou krabici. Si to hádám, jak si prohlíží knížku. A co myslíte, že v té krabici je? No vy to víte podle názvu videa. Ale v té krabici jsou teda fotky. Nejenom fotky, jsou tam, jak vidím, dokonce tady ty staré hry, které jsme hrávali jako děti, vy mladší si nepamatujete 100%, ale to jsou takové jako
PlayStationy z roku raz, dva, tři. Čo, když se tam tak strčilo do té krabičky a potom jste hráli, no. Tak Adámku, s tím si hrála maminka se strejdou, když byli malí. Takové jsme měli super hry, některé z toho, myslím, ani jsme nikdy nehráli, nevím. No, nechej, tady to má mama a já vám teda ukážu pár fotek, protože mi z vás pár psalo taky už dávněji, jestli bych neukázala nějaké fotky. Tak se mrkneme na to, pokud mě teda Adámek nechá. Ano, kočička. Tady to je nejstarší album, tady je maminka, když byla úplně malá, Adulko. Doufám, že jste na to připraveni, já se musím podívat, z které strany to začíná. Tak tady té. A ukážu vám teda pár fotek. Jdeme první stranu. Takže tady to máte 6 dní po narození. Tady Adámku, tvoje matka, 6 dní po narození. A Vánoce 87. Tady. Vánoce 87. Tady je moje babička a děda na zahrádce jejich. Že? Babička a děda. No a tady je taťka s mámkou. Teda to je tvůj děda, Adulko, s maminkou. Tady jsem už... uklízím od mládí. Už jsem velký pracant. Tady vysmátá. Takže tady to je u babičky mojí na Jižní Moravě. Tady uklízím. Tady samozřejmě už zase kartáč v ruce. Tady máme Vánoce 88. Takže tady je mi jeden rok, Adulko. Podívejte na to. Adulko, tady si na mě podobný. Tady bych řekla, že vypadám docela jak Adámek z boku. No, takže tady blbneme. Tady s mámkou, že? Zase Vánoce ve vaně. Tady jsem s babičkou a s dědou. 3 roky, Adulko. Tady jsem o rok starší než jsi ty. Tady se dívám na dort. To jsou takové ty typické dorty, každý jsme to měli, že jo? Takový ten dort, taková ta trojka. A já si pořád pamatuju, že některé ty dobroty na to, aha, mám mončičáka, jsem asi dostala, nějaké ty dobroty byly takové jako divné chuťově, že se to moc nedalo jíst. Tady jsme zase zpátky v čase, tady jsem malinká. Tady jsem úplně malinká, tak tady vůbec nevím, kolik mi je. To je určitě pár měsíců. No a tady... Vidíte ten ksicht? Byla jsem dobře živená, očividně. A tady s králíčkem. Tady jsem v první třídě. Jsem ještě nevěděla, co mě čeká. Tady to je můj bratr. Po narození a tady jsem já jsem teda o 8 let starší, takže mě bylo 8 roku, když se narodil můj bratr. Tady vidím, že jsem byla pěkně nachcípaná, vidíte, jak mám dodřený nos. Si pamatuju, to jsme byli na dovolené v Telči s bratrem, takže vidíte náš outfit, nádhera. Tady to jsem v Řecku na dovolené, samozřejmě sandály a do toho bílé ponožky. Tady to jsme se vrátili z Řecka, brácha s náma nebyl, to byla taková naše dovolená jenom ve třech. Vidíte ten rozdíl barevný, já černá, on úplně bílý. A tady to bylo, když jsme vlastně byli v krojích a zpívali jsme, nebo jsme recitovali na vítání občánku. Vůbec nevím, co je to, kdo je to miminko, ale to si pamatuju, že jsme se tam museli tak stoupnout a řekli nám, že nás budou fotit. Tady máme další album, červené, Intimčo. A tady teda vidíte, že jsem měla vždycky dlouhé vlasy. A rok, nevím, kolik mi je tady roku. Je tam napsáno teda 92, což znamená teda 5 let. Tak nevím, jestli to třeba naši vyvolali. Je to možné, že je mi tady 5, i když já bych řekla, že je mi možná 4. Nevím, těžko říct. No, tady to jsem na zahradě u babičky na Jižní Moravě. Tady mám plnou hubu čokolády.
Tady to jsem byla za na karnevale, že jo? Za čarodějnici. To si pamatuju, jak jsem měla, jak mě naši, to mě naši vytvořili celý tady ten můj outfit. Všichni šli za princezny a já jsem šla za čarodějnici. Adi, nech to. A tady jsem dostala klavírek, se kterým si Adámek hraje i teď. No, tady jsem dostala kolo, tak to jsem byla úplně z toho jako nadšená. Tady jsme byli na výletě u dinosaurů. Podívej. Tady je krysa, kterou bratránek měl. Ta byla, co si pamatuju, že ta krysa jako hryzala. Ještě jedno intimní album, další červené, tady ty dvě červená alba. A tady to je teda Jaro na zahradě, výlet do Teplic, rok 1990. Takže tady to je výlet do Teplic, tady s nějakou panenkou. Tady to jsou ty Teplice. Jsem s mamkou. A tady samozřejmě umývám už zase kolo. Tady má mamka trojkolku, jako mám krásnou trojkolku a důlko. Vidíš to? Tady jsem s taťkou a s mamkou. Vidíš to? Tady je mamka s kočičkou malou. Tady se sluním, póza už odmala. Tady jsem s kamarádem. Tady ty šaty mělo hrozně moc holek. Ano, pejsek je tam správně. Tam bych dělala pejska. Pejsek tak dýchá, že? Když chce něco dobrého. Tady jsem na studni. Tady dělám asi mrtvolu. Jsou Vánoce. Tady dělá mamka letadlo. Podívej, jak dělám letadlo. Letí, mamka, letí, letí. Líbí se ti to, jak letí? Taky jsem uměla dělat letadlo, nemyslíš si, Adulo? Tady vám chci ukázat, jak ten čas letí. Tady je babička se mnou a s mamkou. Tady je za několik desítek let s Adámkem. Takže jak ten čas letí, že prostě tam držela mě a tady je s Adámkem. Takže jste viděli několik desítek fotek z mého raného dětství a mládí. Chtěla jsem ještě ukázat fotky, když jsem odjela do Irska, protože mám album, kde vlastně jsem vyvolávala fotky z toho místa, kde jsme úplně poprvé bydleli, tak jsem vám chtěla ukázat, v čem jsem bydlela. Ale nemůžu je teďka najít, takže určitě pokračujte ve sledování toho dnešního videa, protože já se to budu snažit najít, pokud to nenajdu, tak se zeptám mamky, která přichází za 3 hodiny z práce, jestli jako neví, kde jsou ty fotky, protože ještě nedávno, když jsem tady byla, tak jsem se na ně dívala, tak bych vám chtěla jako ukázat právě i tady ty fotky z doby před téměř 12 lety teď už. Dovolte, abych vám oznámila, že se mi právě rozbil foťák. Spadnul mě foťák a podívejte na to, nejde mi zasunout ta čočka. Prostě nechce zajet. Tady je obrazovka, tu už jsem měla utrhnutou a měla jsem to přelepené izolepou, takže to bylo v pohodě, já jsem pořád mohla používat ten displej. No, ale vypadá to, že teď už je opravdu jako s ním amen. Což není dobrá zpráva pro nás všechny, že jo? Protože to znamená, že si budu muset koupit nový foťák, zase investovat, zase další investice. A než tak udělám, tak budu muset nahrávat, natáčet tady na svůj mobil, kdy teda ten zvuk není nejlepší. A ještě mám doma jeden foťák, nebo teda dva foťáky, jednu zrcadlovku, která je teda dobrá, ale zase je tam ten problém, že když nahrávám, tak jde slyšet takové to automatické zaostřování. No, ale při nejhorším to budu používat. No, ale jako proč? Proč mi to spadlo? Proč se to muselo stát zrovna dneska? Ach jo. No, tak to jdu napsat Pólovi. Ach jo. Kdybych bydla tu v Česku, tak ho dám hnedka do jednoho obchodu, co tady máme ve městě Olympus. Teda Canon,
na opravu, jo, protože vím, že by to určitě udělali, ale v Irsku, jak se mi tam odtrhla ta obrazovka vzadu, protože tam vlastně se ztratily takové dva malé šroubky, které jsem potom zjistila, že jsou docela dost často, jako u tady těch foťáků, že se dost často ztrácí, tak tam mě přímo řekli v Irsku, že už bych si měla koupit nový foťák, že jako to ani nestojí za to, abych to za tu cenu opravovala, což tady v Česku mi chlap řekl, že to je blbost, že normálně mi to opraví, že to bude trošku dražší, ale nebude to v ceně foťáku, tak jak mi to řekli v Irsku, jo. No, tak teď nevím, co mám dělat. Prostě nechce se mi to zavřít, ta čočka. Ach jo, takže to jdu napsat našemu tátovi, no, zrovna teď, že foťák je kaput. Tak jsem to s tím foťákem vyřešila asi následovně. Dívala jsem se na internet, mají tam napsáno, že tady u nás ve městě mají v Datartu 2 až 3 kusy. Takže půjdu volat dědovi a zrovna mu řeknu, aby mě tam odpoledne po práci dovezl a já si půjdu kupovat nový foťák. Protože opravdu to je věc, kterou já používám denodenně, ten foťák, vzhledem k vlogování, taky mobil, ale mohla bych udělat to, že budu používat nějakou dobu mobil. Ano, Adulka telefonuje. Ale zase já nejsem ten člověk, že bych se spokojila s tou zvukovou kvalitou mobilu. Obraz, který teď to nahrávám na mobil, obraz není špatný, si myslím, jo, když tak na sebe dívám. Ale ta zvuková kvalita tam prostě není. Takže hold, dneska zase zainvestuju do staronového mobilu. Mobilu. Foťáku. A tak utěchou mi je aspoň to, že stojí o trošku míň, než když jsem ho kupovala já. No, tak. Doufám, že vydrží. Adulka právě telefonuje. Komu telefonuješ? Telefonuješ od komu? Co? Voláš dědovi? Půjdeme zavolat dědovi. Jsme v Datartu. Jdeme na nový foťák. Mám svůj nový foťák a zaplatila jsem si k tomu i teda záruku 5 let, takže teď pokud se něco rozbije po druhém roce, tak to bude v záruce. Takže tady ho mám. Paní mi popřála hezké fotky. A podívejte se na to, co jsem našla. Našla jsem ty dva albumy, které obsahují teda fotky ze začátku v Irsku, takže z roku 2007, když jsem odjela do Irska. V jednom tom albu by mělo být dokonce vyfocené i ubytování, kde jsme byli teda první rok ubytování. A tuším, že i v tom druhém albu by měly být zase naše další ubytování, protože já jsem to dokumentovala. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Já se docela hrozím toho, děsím se, jak tam budu vypadat, protože přece jenom jako rok 2007, 10. července 2007 mám to tady napsané, že jsme odjeli do Irska. No, takže tady mám fotky začátek, to vám nebudu ukazovat, tam je můj bývalý přítel, ale tady jsem já s chameleonem, kterého měl teda ten kamarád, díky kterému jsme se dostali do Irska. A teďka se dívám dál, co tady je. Aha, tady mám dokonce jako dům, ve kterém jsme bydleli, takže já si ten foťák otočím a ukážu vám, v jaké nádheře jsme začínali. Tak město, ve kterém jsem vlastně v Irsku žila 7 let, tak byl Waterford. A tady je vlajka Waterfordu. A ve Waterfordu jsme bydleli ne v tomto domě, o kterém jsem snila, že třeba někdy takový hezký barák. My jsme žili v tomto, v této takové jako zrůdičce. Ono nevypadá to tak špatně, ale ty okna vůbec netěsnily, byla tam fakt zima. Tady to je náš pokoj, permanentně jsem tam větrala, aby tam byl stále čerstvý vzduch. A tady dokonce popisek, náš první dům radši nevzpomínat, jo. To byl teda výhled z okna. Když to otočím, tak tady to je náš vchod. Ono to fakt nevypadá zle, tady to je zadní část domu. To tady kluci, se kterými jsme bydleli, dva bratři měli. No a tady vidíte ty okna, já to zkusím jako zaměřit, jestli to půjde vidět. Vidíte, jak jsou ošoupaná ta okna? Jako fakt oni netěsnili, tam bylo zima jako blázen. Tady se dostáváme do chodby. Tak to tam vypadalo, taková chodbička. A tady je obývák. Krásně zařízený obývák, tím nejstarším možným vybavením. Už tady to vybavení v roce 2007 jako bylo hrůzostrašné.
vidíte to, co tam měli. Hlavně, že tam byla vodka Finlandia a nějaký spray proti molům, jo. Jedeme dál. Tady to byl náš obývák. Tam na té sedačce jsem seděla snad jednou, protože jak to vidíte, ta je úplně proseděná, ta smradlavá, no řeknu to, jak to bylo. Tady byl krb, taky jako v tom krbu se topilo velmi málo, celkově se tam topilo velmi málo, protože jsme si to nějak extra nemohli nikdo dovolit. No a tady to je teda kuchyňská linka, která byla v pohodě, ale v té kuchyni byl hrozný puch, nevím z jakého důvodu. A vidíte ty lahve, tady to všechno měli ti kluci, hlavně, že tam byla velká zásoba chlastu, ale jako na jídlo nic. Tady je kuchyňská linka z druhé strany, tam byl takový jako stolek. No, jdeme dále. Tady je nahoře naše koupelna, to jsme měli vlastně všichni jako společnou koupelnu. No a teď se připravte, teď uvidíte naši ložnici, nádhernou postel. Tada! Vidíte tu postel? Tady to vlastně není ještě ani naše povlečení, to jsme si půjčili od těch kluků. To bylo foceno opravdu v den, kdy jsme se tam nastěhovali. To jsme si půjčili vlastně od těch kluků a za dva dny jsme si šli koupit naše povlečení. Ale podívejte na tu postel. Já to zkusím vytáhnout, tu fotku, ať se to naleskne. Vidíte, jaká jako hrůza. Tady normálně je to nějak ošoupané, tady je to úplně roztrhané, ten rám. Prostě ta postel měla snad 100 let a tam jsme spali. Ale prostě nám nepřišlo mi to. My když jsme tam přišli, tak mně to nepřišlo, že by to vypadalo hrozně. Tady to mám z druhé strany focené. Zase vidíte to, jak je to tady úplně na to, jakože ošoupané. Tady je náš taková skřínka, která byla docela v pohodě. Naše kosmetika, pár fotek, co jsem tady měla rodiče, bráchu. Nad postelí nám visel obrázek namalovaný Marilyn, jo. Strašně důležité. A co tady je dál, ani nevím. Jo, tady už je naše zahrada. Měli jsme tam takový plácek zahradu. Byly tam tuje, takže to z té naší strany nevypadalo vůbec hezky. No, ale aspoň, že tam bylo jako kousek zahrady. No, takže jste měli možnost nahlédnout do toho, kde jsem začínala, v čem jsem začínala s bývalým přítelem v Irsku. Ale jak už jsem řekla, nám to vůbec nepřišlo, že žijeme jako ve smradlavém baráku, jako ta chodba tam byla smradlavá, náš pokoj taky zrovna nezavánil, ale nevadilo nám to, prostě jsme to brali tak, že jsme se vydali do zahraničí a že prostě to k tomu patří a můžeme být rádi, že vůbec spíme někde pod střechou a ne pod mostem, jo. Takže v takovém domku jsme bydleli a tady zkusím teď se podívat, jestli tam najdu nějakou fotku, která by stála za to vám ukázat. Tady to je teda to město Waterford a mimochodem, když jsme se potom přestěhovali, tak jsme bydleli, tady z druhé strany byla ulice hlavní taková třída a tam jsme potom bydleli v druhém bytě. Bylo to kousek, bylo to opravdu, jsme sešli vždycky s Tristanem jenom asi 3 minuty, 4 minuty chůze a byli jsme na nábřeží. Takže to bylo jako zase potom bezva, jak jsme se přestěhovali do centra, protože to první bydlení nebylo v centru. Tady jsem chodívala venčit taky Tristu, tady kolem a vlastně vždycky jsme se dívali. No a pozor na to, tady jsem na procházce rok 2007 a je mi tam 20 roků, jo. Takže čas letí nenávratnými kroky kupředu. Jsem objevila Primark. Úplně si pamatuju, jak jsem si připadala, že mě to ladí. Bílá bunda, bílý baret a tady ta krásná černá taška. Jak vidíte, pár kilo navíc, protože život v Irsku se velmi podepsal ze začátku na mě. Nebylo to zrovna nejzdravější, takže tady to je jasný důkaz. Pozor na to, tady je fotka mě, co jsme se fotili s kámoškou, se Slovenkou, tak tady jsem já jsem pracovala na Tesco benzínce, tak tady jsem hnedka u záchodu, které jsme měli vedle kasy, jak když jsme měli přestávku, tak jsme se šli vyfotit. Takže to jsem já, pěkně prosím, v uniformě. Tady jsem taky. Já za kasou, to vidíte, sedím. Tady jsem v tom našem, na té naší benzínce. A tady zase stojím za kasou, jo.
Takže to jsme se tak fotili. Tady jsem v tom našem kutlochu, kde jsme si vždycky dělávali toasty a měli jsme tady ledničku a fakt malinké místečko na to, aby jsme měli jako přestávku v klidu. Tak tady jsem vyfocena taky. Teď se dostáváme teda k našemu, jak to tady mám napsané, v kuchyni v novém hnízdečku. K bytu, kde jsme teda potom vydrželi s bývalým přítelem 4 roky, nebo tak nějak, než jsem se potom já přestěhovala, bydlela jsem rok sama. Tady to je byt, ze kterého jsme se přestěhovali a potom jsme se tam znova nastěhovali, protože tam majitel vyměnil vlastně střešní okna, přidal tam střešní okna, jak tam byla hrozná tma. A bylo tam jenom jedno okno, takové malé, které jakoby byl výhled do zdi. Takže žádný výhled. Každopádně my jsme tam byli spokojení, protože jsme byli konečně o samotě. Tak se můžete podívat, jaké hnízdečko jsme měli. Tady stojím, vlastně tady byl obývák spojený s kuchyní, která byla tady. Tady to jsou dveře do koupelny. A vešlo se takto na patro a na patro nebyly dveře, ale byla tam hned postel, ložnice. Takže tady, ano, tady stejná fotka. Tady je kuchyň. Kuchyň byla velká, musím říct. Nebyly tam teda žádné skříňky nahoře. Tady ta digestoř nefungovala, byla celá taková hnusná, zaslizlá, protože to nikdo před náma nečistil. Takhle já jsem to vyčistila, bylo to potom už lepší. Každopádně ten prostor tam byl jako dost velký, takže to bylo v pohodě. Tady to je kuchyň pořád, v podstatě tady to vidíte, tady je ten stůl a tady sedím u toho stolu, kde jsme jedli, tady to jsou zase ty dveře do koupelny. Tady je naše ložnice, tady je ta postel, tady jsou ty schody, jak jsem říkala, a vlastně ono se dalo dívat z ložnice z vrchu tady dolů do obýváku. Tady máme náš obývák, takže můžete vidět, že jsme měli hypermoderní křesla, už v té době nebyly moderní, jo, a takovýto stolek s krásným ubrusem. Ale tak zase, neřešili jsme to, my jsme byli rádi, že máme křesla svoje. Jediná taková hezká skříňka tam byla tady ta, takže jsme si na to dali hnedka lampičku. Tady jsem měla česko-anglický slovník, 2 sklenky na víno a ještě něco je tady. To nevím, co je, co nějaké čokoládky, jo. Tak to byl takový jako koutek v tom bytě hezký. Tady je naše koupelna, která vypadala takto, ta byla v pohodě, musím říct, byla malá, ale jako stačila. No a tady je to naše okno, podívejte na to, to byl náš výhled z okna. Tady je restaurace čínská a tady je hned zeď, takže to byl náš výhled z okna. Tady je pořád ta koupelna, tady, takže koupelna byla v pohodě. No a tady to je muzeum, nebo muzeum ne, jo, je to teď muzeum, které bylo 4 kroky od našeho bytu, tady to bylo hned vedle, takže když zvonili, tak jsme to slyšeli. Měli jsme tam hned i divadlo, v divadle jsem tam byla jednou, ale tady všude jsme chodili s Tristanem na procházky, jo, takže ono se to tam dalo. Chodit všude tyto místa, co vidíte, tak to jsou místa, kde jsme s Tristou, kde Trista strávil své dětství v podstatě. Psí dětství, svůj psí život začátku. Tak a to je k fotkám úplně všechno. Já myslím, že jste toho viděli až. A měli jste možnost teda vidět nějaké ty fotky z dětství, taky fotky ze začátku v Irsku, teda v roce 2007. Pokud se nepletu, bylo tam napsané 10. července 2007, že jsme odjeli do Irska. Tak v tom druhém albu. Takže to bude teď 12 let. Ano, 10. července 2007. Je to tak? Jo. Viděli jste, žili jsme v úplně obyčejném bydlení, takže všichni, kteří se chystáte do zahraničí nebo chcete, tak počítejte s tím, i když já vím, že ta doba se trošku se to změnilo za těch 12 let, ten standard toho bydlení, ale přesto si myslím, že je lepší neočekávat nic a být rád za to, co přijde, než prostě si představovat, že budete žít v super jako bytě nějakém čistém a nevím jakém, protože ta realita může vás potom velmi jednoduše jako nakopat. Nebylo to ideální, co si budeme říkat, nebylo to ideální, prostě lezlo mi to na nervy, že jsme tam spolu bydleli s lidma a tak, že ten barák, se o něho prostě nikdo nestaral, bavím se o tom prvním bydlení, ale prostě svůj účel to splnilo a člověk se musí nějak odpíchnout na začátek a nesmí očekávat hned, že všechno bude hned.
No, takže já se s váma asi rozloučím, doufám, že se vám video líbilo. Zvládli jsme to i přesto, že se rozbil foťák, teď už nahrávám na nový foťák, takže naše vlogy nejsou v ohrožení. Mějte se moc hezky, nezapomeňte dát like, taky nás můžete začít sledovat i jinde než na YouTube, a to je na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou tady dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. Užijte si zbytek dne nebo večera, pokud se na tady to video díváte po 7. hodině, a já se s váma uvidím zase příště. Mějte se krásně a ahoj!